Já myslím, že jsme měli docela dobrý vstup do utkání, ta první třetina se nám vydařila. Vedli, pak se to vyrovnalo. Horší byla druhá třetina, tam jsme vlastně měli asi jenom tři střely, tam bylo to dobrý, že vlastně jsme ustáli ten tlak, soupeře vyhrál agresivně a tu třetí třetinu jsme se vrátili zpátky do zápasu tím golem a barem byla remíze potom. Byla škoda potom v tom prodloužení, že jsme měli to 4-3. Samozřejmě, že soupeř měl přesouvku, myslel tam, kým měli, tam se to lámalo a ty trestní byly už je tak, jak je. Jsme chtěli začít aktivně a soupeř nám to nedovolil, hrál velice dobře, takže to potvrzuju, co říká Jirka Kučera. To utkání bylo absolutně vyrovnaný, zrovna tak jsme mohli vyhrát my jako oni. A tam to bylo divoký v tom prodloužení, my přesilovku, oni přesilovku, nikdo jsme to nevyužili, došlo na nálezy. A tentokrát jsme byli šikovnější, my jsme dvakrát prohráli a teď tam vyšli. No. Takže to byl ten jediný rozdíl, si myslím. Soupeř byl hrál velmi dobře, jsou silný na puku, velký, těžký utkání.